Ty už ses úplně zbláznil. Jizika Šlimetec, dobrý den. Uvědom si, jakou máš práci. Ta práce není zas tak skvělá. Ale já ti samozřejmě pomůžu. Cože tolik? No ber, dokud dává. Přišlo na vás anonymní udání. Vy jste se do toho vůbec neměli pouštět. Něco děláme blbě. Takový farem, jako chceš ty, to je tady jenom v okolí, co je. Mirku, vrať se, to nemá cenu s tím takhle zápasit. Stejně pořádně nefouká. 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 Ale nepořádně. Definitivně se zbláznil. Tam nefoukal. Dobře, dobře, kluci. Prodám kolo, prodám káď. Než začnu podnikat, tak si prostě musím udělat podnikatelský plán. Tak já už to půjde. Zatím je to postavený úplně na vodě. Jaké jsou vaše finanční možnosti? Tak vidíš, jak se to vyplatilo. Ty se snad definitivně zbláznil.